se do toho pustit. Robert mě poprosil, abych řekl pár nějakých typů, jakým způsobem já vlastně přemýšlím nad financema a jak je řídím. Já jsem se rozhodl to udělat velmi praktické, takže vám ukážu konkrétní tabulku a napsal jsem si tady nějakých sedm bodů, který si myslím, když budete dodržovat, tak to bude, tak to bude OK. Než nazdílím obrazovku, tak aby jsme se bavili konkrétně, tak první věc, kterou já doporučuji všem, mít oddělené podnikatelské peníze od těch osobních. To si myslím, že je takový naprostý základ pro to, aby člověk měl vůbec přehled o tom, co za peníze kde má, jaký má cash flow, co ho čeká a tak dále. Pořád se potkávám s živnostníky, kteří mají jeden osobní účet, Nejčastěji Airbank nebo FIO, Equabank a tak dále. A tam prostě sipou úplně všechno, mají všechno na jedné hromadě a z toho platí podnikatelské věci, osobní věci, investice a tak dále. A to je jako naprostej chaos. Takže doporučuji oddělit a v podstatě já mám svůj osobní rozpočet pro svou rodinu a jakoby osobní finance a pak mám rozpočet pro svoje podnikání. Já jsem živnostník, jsem finanční poradce a lektor finanční gramotnosti na volné noze, jsem sám, to znamená samozřejmě ten můj rozpočet je Dá se říct, velmi jednoduchý, tím, že jsem ještě konzultant, nejsem třeba truhlář, který by nakupoval nějaký materiály a dělal nějaké odpisy a byly tam nějaký vstupy, výstupy a tak dále. Tak je to fakt strašně jednoduchá tabulka, ale může to být pro vás hm, jakýsi, jakýsi mustr, já vám ji rád potom poskytnu jak třeba začít nebo jak si něco vylepšit, pokud něco, něco, využíváte nebo nic nemáte. To znamená oddělené účty. Druhá věc hnedka logicky sledovat cash flow. Já bych si dneska nedokázal představit, že bych podnikal a vůbec bych nesledoval cash flow, to znamená finanční toky, co očekávám za příjmy, co očekávám za výdaje, co, co tam mám za investice a tak dále. Jakým způsobem to podnikání funguje třeba na měsíční bázi, kvartální, pololetní, roční a tak dále. A proto doporučuji mít nějaký přehled. Já teda s dovolením nazdílím uh, moji tabulku, a uh, což je naprosto jednoduchá tabulka v Numbers která umí jenom sčítat a odečítat, nic zatím nehledejte, ani tam nejsou žádný grafy, nic a je to jednoduchý nějaký přehled vlastně uh, výdajů a příjmů a potom nějakého celkovýho cashflow uh, v, tom mém, v tom mém podnikání. Uh, ty cifry jsem trošičku upravil, ale plus minus to jako odpovídá, odpovídá tomu mýmu flow asi jako nemám úplně moc co, uh, moc co, moc co skrývat a uh, důležitý je, Potom, co se rozhodnu sledovat cash flow, tak naprostý základ je mít perfektní přehled o výdajích. Jakmile jednou totiž nějakým způsobem ovládnete ty výdaje a skrotíte je, tak pak už to nějak jde samo a můžete se soustředit na, na navyšování těch příjmů a na navyšování marží a zisků a tak dále. Ale je potřeba vědět, co mám za výdaje, jaký jsou výdaje, nějakým způsobem já jsem třeba v minulosti ty výdaje ještě třeba dělil, a to klidně můžete, na třeba mandatorní výdaje, právě jako je sociální, zdravotní, případně pokud platíte zálohu na daní z příjmu a podobně, to znamená mandatorní výdaje. Potom jsou třeba výdaje provozní, který jakoby musíte mít, to znamená třeba tady nějak jak kancelář, automobil, vybavení a tak dále. Pak tam může být třeba marketing nebo reklama, do toho můžou být přesně hostingy, podcasty, YouTube a tady tyhle věci a pak třeba osobní nebo ostatní a tak dále. Klidně si to ještě můžete dělit. Já, protože těch výdajů vidíte, že nemám moc, to znamená, že prostě jsem si to hodil do jedné tabulky a zatím se, v tom, zatím se v tom vyznám. Důležitý je napsat si strukturu těch výdajů, to znamená, jaký výdaje jsou. Snažím se mít to, že třeba vidíte, jenom pro příklad, že mám auto a benzín zvlášť, někteří lidi můžou mít prostě auto a dají tam, pojistku, benzín, opravy, vodu do stříkovačů, servis a tak dále. Já se snažím ty věci, by snažím se v rámci možností co nejvíce jakoby dělit, ne úplně dopodrobna, že bych tady měl vodu do střikovačů, olej, filtry a tak dále, ale snažím se to prostě mít těch kategorií radši víc, protože nejhorší potom jsou i v osobních financích, v osobních rozpočtech, tak nejhorší jsou přesně v rozpočtu kategorie ostatní kam vlastně jako všichni hodí tak nějak, co se jako nevleze, co se nedá moc kategorizovat a tam to bývá problém. Takže mít perfektní přehled o výdajích, tady já vlastně vidím, když to zvětším na celou, tak já tady vidím, co za výdaje mě čekají v tom průběhu roku. Některý mám prostě měsíčně pravidelný, některý mám nárazově jako zpracování daňovky, nějaký domény, hostingy a tak dále. A mám vlastně celkový přehled, když se podívám tady na tuhle naprosto triviální tabulku, tak prostě vidím, jaký mám měsíční cashflow, co se týče výdajů, a vidím na docela jako první dobrou, kolik musím teda měsíčně vydělat, to znamená, kolik musím fakturovat, můžu se případně od toho odrazit. A pak samozřejmě vidím nějakou, nějakou, tady nějakou, nějaký celkový částky, můžu si porovnávat, jestli to je málo nebo moc a, a tak dále. To znamená mít perfektní přehled o výdajích. A další bod, který mám, tak se samozřejmě týká příjmů, protože ty výdaje jednou nějak jsou, většina jich je fixních, to znamená, ty nějak mám, snažím se jich mít co nejmín, snažím se za ně platit co nejmín, snažím se nějak jako na nich ušetřit a tak dále, ale prostě mm, i tady v podstatě já třeba tu živnost, to podnikání, toto jsou výdaje, které v podstatě musím, musím mít, koukám na to, jestli ještě bych nemohl na něčem ušetřit. Nemohl bych něco, jasně mohl bych ušetřit, že budu chodit po kavárnách, nebudu mít kancelář, nebudu jezdit autem a tak dále, ale prostě toto vím, že jsou náklady na moje podnikání a a hotovo. Další věc je, že já samozřejmě uh, u toho podnikání potřebuji nějakým způsobem predikovat příjmy nebo vidět uh, nějakou křivku, nějak, jakoby přímku těch příjmů, co očekávám. Já zase tady mám rozdělený samozřejmě nějaký kategorizace, protože platí mě klienti nějaký fixní částky za stálý poradenství, pak mám jednorázový konzultace, finanční plány, pak semináře a případně nějaký jednorázový věci ostatní, co třeba prostě jsou tam nějaký navíc a tak dále. Takže mám to rozdělený. Snažím se samozřejmě i ty příjmy dlouhodobě diverzifikovat tak, abych neměl jenom z té jedné nohy, vlastně třeba 90 příjmů, což zrovna třeba přesně jsou konzultační činnosti, a třeba webináře, videokurzy a tak dále. Myslím si, že za dobu covidu tak jste ti, co třeba přednášíte a tak dále a dělali jste živý semináře, tak jako já, a pak jste přešli na online webináře, videokurzy, tak, tak to znáte a víte, víte o čem mluvím. Mě v podstatě to poměrně dost minulý rok jako zachránilo trošku to cash flow, že jsem se přepl do toho webinářového módu, natočil jsem svoje první videokurzy a tak dále a pomohlo po, mě to vyrovnat, vyrovnat to cashflow. Takže tady vidím, můžu si predikovat, já si to pak dělám tak, že vždycky na začátku měsíce Třeba když teďka bude 1. července, tak samozřejmě tady si dopíšu příjmy reálně podle účtu, přihlásím se do internetového bankovnictví, účetnictví si vždycky dělám 1. v měsíci a zkontroluji si výdaje a tak dále, účtenky, faktury a podobně. A samozřejmě dopředu se snažím nějakým způsobem něco predikovat. Něco mám fixně daný, třeba smluvně, semináře a tak dále se snažím predikovat co bych asi mohl být. Je možná lepší být radši pesimistický, abych věděl, co mě očekává. Tohle je jaký základ, ti, kdo samozřejmě se vyžívají v tabulkách, můžete si tam dělat grafy, složitější predikce a tak dále, to je na vás. Toto je, bych řekl, taková jako základová deska, na které se dá potom docela dobře, dobře stavět. Mám to i v Excelu, kdo, kdo, nemá, kdo nemá Apple, že můžu poskytnout obě dvě tabulky. Další bod, pokud teda mám ty výdaje a mám ty příjmy pod kontrolou, vím, co mě čeká, vím, jak vypadá cash flow, tak samozřejmě důležitý je držet si nějakou rezervu. To je takový, já vždycky říkám, finanční rezerva je taková záhada, protože všichni víme, že bychom ji měli mít, ale málo kdo ji má. A já se snažím zase mít rezervu jak na podnikání, tak osobní. Neznamená, že když mám, když mě leží 200 tisíc na podnikatelském účtu, tak to beru, že moje rodina má rezervu 200 tisíc. Ono teoreticky, jo, protože jsem živnostník, víme, můžu si to přeposlat a tak dále, ale když pak třeba máte SROčko, už to tak jednoduchý není a je dobrý se to učit i do budoucna prostě fakt oddělovat. A já jsem třeba na firmě, když jsem měl ročko, tak jsme měli i zvlášť spořící účet, kam jsem si prostě odkládal rezervu na nenadálí věci, případně na nějaké investice, které mě čekaly. Teď to teda mám, mám jeden podnikatelský účet u ČSOB, a tam si prostě držím <coughs> nějakou jako sedlinu, plus mínus se snažím nejít dejme tomu někde kolem 100 tisíc, abych tam měl. A za prvý, kdyby se mě polámal počítač, telefon, tady tyhle věci, které potřebuji podnikání, jsem schopný to hnedka zaplatit. A druhá věc je, která je spojená s tím dalším bodem, a to je, že já se snažím, abych měl v těch financích řád, tak si vyplácet pravidelně mzdu ve stejný výši. Tady vlastně vidíte dole mzda na účet, kdy já prostě každý měsíc vždycky toho prvního si prostě pošlu nějakou mzdu, kterou vím, snažím se jí mít stejnou, abych to mohl predikovat a plánovat na ten rok. To znamená vždycky na začátku roku já si prostě naplánuju, kolik si plus minus budu vyplácet pravidelně. A z toho jsem pak schopnej řídit i osobní rozpočet, který je trošku podobný, ale ještě jednodušší a pomáhá mě to do těch financí dát prostě nějaký řád. To je největší problém u podnikatelů a vždycky taková ta častá otázka. No já mám takový ty nepravidelný fakturace, jednou mě přijde 300, pak druhý měsíc nic, pak mě přijde 50, pak zas nic, pak 20 a tak dále. Proto je potřeba plánovat na ten rok dopředu, je potřeba predikovat, je potřeba držet si nějakou rezervu, aby kdyby mě něco ne, někdo nevyfakturoval, neposlal peníze, tak já jsem to mohl vzít právě z té rezervy. A mohl jsem si i tak, i přesto vyplatit tu mzdu. A mohl jsem normálně fungovat v tom, osobním, v tom osobním životě. No a poslední bod, mám že na konci roku vždycky tady vlastně vidíte nějakou měsíční bilanci. Tady, takže vidíte, že i třeba jsou nějaký měsíce, kdy e, mě to nevychází, to znamená, ty příjmy nejsou větší než výdaje, ale e, vzhledem k tomu, že třeba v těch předchozích měsících jsem vydělal víc, tak mě to ovlivňuje tu celkovou bilanci, kterou vidím, kterou vidím tady. A na konci e, teda vím, že bych měl být v plusu plus minus 140 tisíc korun za ten rok. Takže vidím hnedka, že to podnikání je ziskový, Můžu si říct, jestli je ziskový dostatečně, jestli mi to stačí, je to málo, moc a tak dále. Můžu podle toho zase upravovat to cash flow a hodinovku, cenotvorbu a podobně. A v podstatě na konci roku, když si dělám finální účetnictví plánů rok následující, rekapitulu si rok předchozí, tak si řeknu, fajn, hele, tady mám, prostě vydělal jsem 140 tisíc, mám v celkový bilanci 140 tisíc, něco si tam nechám na další rok, zase jako rezervu a třeba z toho třeba 90 si tam nechám a 50 tisíc si vyplatím jako nějakou si mimořádnou odměnu na osobní účet, ze který já pak plánuju svoje osobní finance, protože já se i osobní finance snažím plánovat na 12 měsíců dopředu, tak, abych věděl už v lednu, jestli mám na tu dovolenou v létě, jestli si můžu koupit to kolo, jestli můžu malýmu koupit to, co on potřebuje zrovna a tak dále. A díky tomu se mě to líp prostě predikuje, plánuje. A musím říct, že hlavně uklidňuje. <laughs> že jsem prostě hlavně, uh, hlavně díky tomu víc v klidu, protože mám o tom přehled, vím, co mě čeká, Uh, vím, když mě budou čekat nějaké investice, kolik na to mám. No a jednoduše prostě mám let.